Vítejte u dnešního tutoriálu mého podání šípkové růženky po píchnutí o růži. Dnes začnu trošku netradičně očima. Na celé líčení použiji tuto paletu a začnu světle hnědým stínem do záhybu oka, aby se mi pozdější stíny rozstíraly lépe. Do vnějšího a vnitřního koutku nanesu kombinaci tmavě červeného a hnědočerveného stínu a vytvořím takzvané Hello Eyes, kdy jsou oba koutky a záhyb oka tmavé a střed oka je světlý. Postupně roztírám stíny do ztracena a do koutků přidám trošku nejtmavšího hnědočerveného stínu. Stejné stíny použiji podél spodních řas. Do středu očí nanesu třpitivý stín v odstínu šampaň a poté přidám i trochu čistě zlatého stínu pro výraznější výsledek. Podél horních řas nanesu černý stín a vytvořím jemnější linku, tím stmavím a zvýrazním celé líčení. Třpitivý stín dám i do vnitřního koutku pro rozjasnění. Oči jsou téměř hotové. Přejdeme na zbytek obličeje. Nejdříve sjednotím pleť podkladovým krémem, schválně o něco světlejším než je má přirozená barva, přece jenom jsem princezna. Korektorem zakryji kruhy pod očima a rovnou vyčistím okraje líčení očí. Nyní je čas na obočí. Použiji svoji momentální lásku, a to pomádu od Anastasia Beverly Hills. Poupravím jejich tvar a dokreslím chybějící či nevýrazné chloupky, hlavně ve vnější části. Vracím se k očím a nalepím umělé řasy. A abych zamaskovala základ umělých řas, vytvořila jsem tenonkou linku bez protažení. Za pomocí korektoru doupravím tvar obočí. Nyní vrátím do obličeje barvu i tvar. Místo klasického konturování tentokrát použiji pouze tvářenku, tato má i shimmer, takže rovnou obličej i trochu rozzáří. Nanáším ji klasický podlicní kosti, také podél hranici vlasů a špičky nosu, což mi dodá takový mladický až nevinný vzhled. Nezapomenu na rozjasňovač, použij tento obrovský, který je takový narůžovělý, takže se hodí i k té tvářence. Aby líčení nebylo tak normální a obyčejné, nalepím z vnější a vnitřní strany 3 červené kamínky. Rtěnku taky použiju trošku netradičně, sice je to klasická červená, ale nanesu ji jenom do středu rtů a prstem rozetřu směrem ven, tím pádem jsou ty rty opět takové jakoby nevinné. Kamínky jsem lepila pouze na jedno oko, protože kolem toho druhého nalepím umělé plátky růže. Použij tentokrát Mastix lepidlo, ale klidně použijte klasické lepidlo na řasy, pokud chcete.
A co by to bylo za nevinnou princeznu, kdyby neměla pihy? Ty svoje jsem si částečně zakryla make-upem, takže si dokreslím umělé hnědou tuškou na oči. Je čas na krev. To bych nebyla já, kdyby tam nebyla, že jo? Abych dodala líčení aspoň trochu toho gore efektu, do základny plátků růží nanesu gelovitou krev. Malá občerstvovací pauza a jdeme na poslední část líčení, a to jsou trny přilepené ke druhé straně obličeje. Opět používám mastix lepidlo, do kterého přilepím různě velké trny, které jsem seřízla ze skutečné růže. A abych vytvořila efekt, že se trny jakoby protrhly kůží na povrch, kolem každého trnu dám trochu krve, stejně jako u těch plátků růží. Posledním detailem je černá trnitá ruka. Postup je velmi jednoduchý, takže jenom rychle. Ruku načerním černou krémovou barvou, kdy prsty jsou nejtmavší a postupně přechází černá do přirozené barvy kůže. Poté za pomocí lepidla na řasy jsem přilepila po celé ruce různě velké trny, na nehty přilepila umělé dlouhé špičaté nehty a to je celé kouzlo. Upřímně se mi to moc líbí, protože to dodává takový zlý dojem, kdy celé líčení pak působí, že krásná a milá princezna po píchnutí se o trn změní svou povahu a je z ní zlá potvora. Tak to pak vypadá hotové líčení doplněné o blond paruku a naprosto úchvatnou čelenku koupenou na eBay. Já doufám, že se vám video líbilo. Snažila jsem se tentokrát zapracovat i na tom intru samotném. Moc díky mému bráchovi za natočení úvodních scén, bez tebe bych to jen těžko natočila. A můžete se těšit i na více podobných propracovaných videí během října, proto doporučuji stát se odběratelem, aby vám žádné neuniklo. Moc vám děkuji za dnešní zhlédnutí, přeji krásný zbytek dne a vy si užijte pár zkažených scén z natáčení. Jo, jsem očkoněný čudlík. No, ty čudlíky. Akce? Počkej. Můžem. Fakt. Vítr. Co to říš? Au. To neudělám. Stará Erka není co mývala, není co mývala, není co mývala.